to! Ukaž nám to! Hej! Hej! Nemáš hárou, vole, na to! Jeď! Bezpečná práce! Chyť ticho, ne? Trošku, no. Idiot. To nedává ten čurák. Já? Ne, to za tebou. Je dobrá. To nezlepšíš. Jo, co to přijde za džus, ty vole. Taky cenu to. To je držka jako kráva, ty vole. A on to... To natáčíš ty ty? To má. Dobrý, jo, jdeš tomu Číňanovi a řekni mu, vole, že tohle rozhodně 1 litr není, ty vole. To je tak jupík, ty hajzle. To je takový hajzl. To je smrad.